Ahoj, zdravím všichni diváky Skutečného života, vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Moc děkuju všem za podporu na Hero Hero a pokud byste náhodou neměli, nezapomeňte dát odběr YouTube kanálu Skutečný život. Případně nám nechte pod videem like, když se vám bude líbit, nebo nějaký komentář. Já už vítám svého dnešního hosta a tím je Suere. Já tě zdravím, ahoj. Ahoj, rád tě vidím zase po měsíci a těším se na dnešní povídání. Pak jsou další aspekty, které souvisejí. Vy jste schopný do toho obilí vyšlapat kruh jenom do určitého rozměru. Pak už to začne být problém. Tak je to vlastně taky tak, že můžete dneska vzít hieroglyfický písma a přečíst to jako otrocky. Symbol znamená tuhle slabiku, symbol vlnky znamená tuhle slabiku nebo tohle písmo a vzniknou vám z toho slova. Ale pokud chcete porozumět hieroglyfu, musíte se na ně umět naladit, nacítit. Tam byla úvaha, že třeba některé ty mimozemské lodě by mohly mít pohony, které my si neumíme ani představit. Já jsem dneska připravil téma vlastně, co s náma zamýšlí mimozemšťané a vlastně jsem se ještě nikdy s někým pravděpodobně nějak do hloubky nebavil, zrovna třeba o kruzích v obilí, které máš zrovna aktuálně za sebou. Ano. Protože vlastně já to moc nesleduju, mám pocit, že jednu dobu to byl hodně boom, že se to hodně jako řešilo, kde se to bere, proč se to bere. A já vlastně dneska ani nevím, jestli nějaký nový přibývají, kdo to teda vlastně jako dělá, jestli se něco změnilo od nějakých závěrů a co se nám tím, kdo a jakým způsobem pochopitelně snaží říct, což je asi nejzásadnější. Je to velmi obsáhlé téma. Je způsobem, že nikdo, nebo že velmi málo jako tomu je věnována pozornost na to, co to přináší. Jo. Máš pravdu, že bylo období, kdy byl obrovský boom. Ten boom byl v 90. letech a je to, samozřejmě je tam spousta takových jako aspektů o tom, jako to dělá, proč to dělá a ty. Ale aspoň na úvod, jenom pochopení, ta základní myšlenka. Ono, tady se bavíme o nějakým prostředku komunikace, kterým jako vlastně nevíme, co přesně přináší, protože je vys třeba tenhle obrázek. Jo. Ale začalo někdy v 80. letech, jako se objevily nějaký první obrazce. A kdybyste šli do historie, byste zjistili, že to je ještě dál, jo, že jsou existují dřevoryty, kde čert tykou vysekává a je tam napsáno, jako, že a čert, prostě, že čerti se ženějí, nebo srny se palešily z jeleny v obilí. Jo, prostě lidi si to neuměli vysvětlit. Jo. A takže si to jako brali různými démonickými způsoby. A někdy v 80. letech se objevily úplně jednoduchý obrazy, kruh. Všechno. To bylo všechno. Nic. A řekněme, že dokud tomu nezačali jako lidi věnovat nějakou větší systematickou pozornost, někdo to začal zaznamenávat, jo? Fotit, dokumentovat, nějakým způsobem se tím zabývat, tak furt velmi primitivní, jednoduchá symbolika. Kruh, dva kruhy, všechno. A tam přelod 80. 90. let jste slyšeli o takových těch bodrých anglických duchocích, kteří jeden prohlásili, a to všechno, to my jsme si z vás udělali jako srandu, to my se prostě jsme se takhle jenom ožrali v hospodě a řekli jsme si, že budeme dělat v Anglii v obilí, protože Anglie je tím velmi proslulá druhy v obilí do dnešních dnů. A že všechny ty kruhy v Anglii vlastně dělají oni. Akorát, že samozřejmě novináři si to nenechali jako ujít tuhle sami, protože nejenom prostě ježiš, lidi o tom mluví a je to prostě téma číslo jedna ve sdělovacích prostředcích, tak nalezli ty důchodce a požádali, a prosím vás, a můžete nám ukázat, jak to děláte? No jasně, není problém. Oni vzali kus, já nevím, metrový kus latě na provázku, plus myslím, že tam byl nějaký jako ten válec, s kterým se udusila antuka na tenis. No, na tenis. Tak
že tím normálně to obilí valchovali. A řekl, no a takhle se to dělá. No akorát, že samozřejmě noví pozorovatelé přišli na jako takových pár jako nesrovnalostí. Nesrovnalost číslo jedna, která jako tak nějak jako moc neřešili, jak tíhle dva strejci stihli vyrobit jako desítky, ne-li stovky kruhů, který vznikl třeba to nejenom v Anglii, ale po celém světě. Prostě byl opravdu obrovský boom, jak jsme to tady zmínili. Takže to je jeden problém, jo, co by ty pále nezvládly. Problém, který tam byl, je, že oni vlastně používali postup, který to obilí opravdu ničil. Prostě zlámal, rozhohejbal, to obilí odumil. To? Ty kruhy, které jaksi vznikaly nějakou jinou cestou, tak to obilí vlastně zůstávalo furt nepoškození. Ono se sice si lehlo, rostlo dál a dokonce se zjistilo, že to obilí, kdyby se ho zpátky narovnal, což nejde, protože bylo opravdu jako do zatáčky, tak to obilí bylo rostlo větší. Bylo, jo, dokonce se udělaly nějaké studie, že obilí, který vyrostlo v tom prostoru, který bylo nějakým způsobem zářený, takže měl větší výnosnost. Dokonce si na to pak Američani udělali patent, že pomocí mikrovln, a víš co, pod mým zemem štěnu se opisuje pořád, pomocí mikrovln můžeš zvyšovat kvalitu, nebo respektive výnosnost obilí, jo, že když to tak jako nějak nasvítíš. No, pak se zjistilo, že další aspekty, to už s těma dvoma šmudlama dětkama nesouviselo, jenom se ukázalo, že ty pánové v podstatě byli najetý médiem a tajnýma slova, jo, chlapi v důchodu dělali pro nějaký MI něco a bylo jim řečeno, musíte to prostě zdiskreditovat, protože je to obrovský, jako obrovský fenomén, lidi by se stát, jo. A ono to tak skutečně bylo, jo, to prostě můžete jít do historie a článku bylo spousta. A samozřejmě, když už mluvím o tom, že je celosvětový fenomén, tak Anglie, ano, to je nejzajímavější z nějakého důvodu, ale byly samozřejmě v České republice, na Slovensku, v Německu hodně, ve Francii, vlastně Amerika určitě. Není země, která by tím byla snad nepolíbená, jo, že někde něco nevzniklo. Ano, aby jsme naprosto obdivní, samozřejmě na desítky pravých vznikaly i falešný. V České republice byla, nejen v České republice vznikaly skupiny lidí, kteří prostě měli pocit, že musí dokázat, že to je švindl, že to prostě někdo dělá prostě pro zábavu a osobní obohacení. Tak dokonce v České republice existovala ještě donedávna, nevím, jestli fungují, asi bylo bavit, skupina, která dokonce někteří členové byli zapojeni do brněnských hvězdárny, prostě pracují na brněnských hvězdárny. A já jsem se s jedním takovým člověkem kdysi četoval a on mě přesvědčoval o tom, že prostě po dvorech, protože oni ty kruhy v České republice dělají. A že když oni jako udělali nějaký jako opravdu jednoduchý obrazce typu kruh, dva kruhy, soustřední kruhy, tak jako když oni to ukážou, tak obrazce jsou prostě udělaný lidma. Má to samozřejmě, jo, říkám, no ty důchodci a toto, ale má to samozřejmě spoustu jako háčků, nejasností. A to je v tom, že kruh v obilí si jako můžete vyšlapat, ale jak už jsem říkal, poškodíte to obilí. Pak jsou další aspekty, které jsou. Vy jste schopný do toho obilí vyšlapat kruh jenom do určitého rozměru. Pak už to začne být problém. Jo? Jakmile obrazec přesahuje plochu, kde máte 500 metrů komplexní, opravdu komplexní fraktál, který vznikne během 20 minut, protože máte svědectví, byl tam poté tam přišel, prošel okolo pole člověk a říká, už to tam bylo, tak je to nereálný. Jo, protože milí
Circle makers, lidé, kteří se tím zabývali, nebo možná zabývají, možná do dneška existují lidé, kteří to využívají, že můžeš si na zakázku objednat kruh obilí nebo reklamu do obilí, prostě ti vyšlapu jakýkoliv obrazec. Taky fenomén, že třeba, myslím, že nevím, která teď ze společností vyrábějící procesory si nechala udělat reklamu tím, že pošlapalo obilí. Prostě vypadalo to, byl tam nějaký kruh, vedle to byl procesor a teď, mimozemštění posílají procesory. Prostě mluvil se o tom, no já, využili. Jako srandá reklama dobrý náhodou, jako se musí jo, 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 jo. Jo, takže těch aspektů, který jako ovlivňují, nebo dneska víme, že jak odlišit, naprosto, jsem by to si naprosto jasně a vědecky schopně odlišit, co vytvořil člověk a co vzniklo nějakým jiným zásahem, mimozemšťany, prostě nějakou entitu, nebo země si to vytváří třeba sama. To jsou samozřejmě to různý teorie. Takže nezlámeš obilí a ohneš ho, je tam působení radiace, jsou tam miniaturní magnetem přitahovatelné sféry, kuličky, změna struktury toho obilí, to znamená, když se to podrobí nějakému hlubšímu zkoukání, tak to obilí jiný než to vně, prostě to prošlo. Říká se, že to vlastně je ozářený asi tak, jako kdyby to strčil do mikrovlnky. Jo. Takže to je další aspekt. Pak jsou tam takový jako vůbec jako funkční aspekty, protože to obilí, jak jsem říkal, jakoby se lehne. Ale oni jsou tam i případy, kdy to obilí nejenom, že si lehne, ale ten klas, který už leží, tak je třeba do zatáčky. Takže je prostě zvohejbaný a furt není zlomený. Jo, takže jako jaký circle maker by to udělal a jak to prostě to ani nejde, jo? My na to nemáme techniku, jak bys to udělal v polních podmínkách. Pak jsou tam takový kouzelný věci, že když už asi mimozemšťané věděli, jako jak sebe upozornit, tak začali vytvářet hodně složitý struktury, jak jsem říkal, třeba velmi komplexní fraktály, nebo že prostřed ve středu toho obrazce se vzniklo jakési něco jako hnízdo. Vypadá to na první pohled, jako kdyby si ptáci hnízdo. Ale představ si to tak, že kdyby si vzal obilí a propletl ho do věnce, jo? Jako kdyby si spletl věneček třeba na hlavu, jo? Tak zase to obilí není zlámaný, ono je jenom ohejbaný a má vytvořenou tuhle strukturu. Jo? Pak úplně jasný rozdíl, který prostě, když přijde první věc se dívat, tak je to, jestli to zvohybaný nebo zlomený a jak jsou ostrý hrany, přechody mezi stojícím a ležícím obilím. Protože jakmile to budete válcovat prknem nebo vezmete ten válec na, tak tam vždycky budou něco mezi. Než to, jakmile to prostě tou technologií, kterou používají zemštění, tak tam je prostě stojí, leží. Není nic mezi. Jo? Velmi striktní. No, o tom jako mám na tohle velmi podrobnou prezentaci, jako jak vůbec to vzniká, nevzniká možnosti. Vlastně i hodně jsem historií, to jsem tady naznačil, že byly ty dřevoryty a tak. A to je prostě na několik hodin. Jo? Takže spíše jako můžeme i si teď třeba říct, jako co ty obrazce můžou znamenat, nebo co všechno se v nich jako objevilo. Jo. Má o sobě taky naprosto fascinující téma. Jo. A já jsem na začátku říkal, že ty obrazce třeba jenom prostě byly jenom primitivní, jednoduchý ty. Ale když byste si to teď vyskládali, a jsou lidi, kteří si s tímto práci opravdu poctivě dali, že zakatalogizovali velmi jako vědeckým způsobem, katalogizovali obrazce od prvopočátku po těch 80. let až prostě to bylo nějak po první desetiletí 21. století, kdy jsem viděl nějaký do roku 12, myslím, že to byl dokument, tak zkatalogizoval jakýkoliv obrazec, který se kdekoliv po světě objevil. A ten člověk konstatoval, někdo na jazyk založený vlastně na této symbolice.
protože ty obrazce přesně, když se slistovali, tak to bylo jeden kruh, pak kruh a čtyři a třeba dva kroužky okolo, pak čtyři, jo, a prostě ta komplexnost toho obrazce se postupně zvyšovala. Takže to asi tak, kdybys přišel do první třídy, tak, a teď bychom, paní učitelka, tak dneska se naučíme kreslit kolečko, pak by si prostě další den, tak se naučíme čtyři kolečka a toto, a teď jako někdo, jako kdyby sledoval, ten, kdo to kreslil, sledoval, jakým způsobem my na to reagujeme a co jsme jako z toho dokázali vidět. A to je mazec, protože teď vlastně to, co už jako o tom víme, že když podíváš na nějaký obrazec, tak to není jenom geometrický útvar, ale je v tom spoustu, já tomu říkám, že to je multiúrovňový jazyk. Je to jazyk, který má různý aspekty, jakýma na něj můžeš nahlížet. Uvedu příklady, jo? No, prostě aspoň něco z toho. Vezmeš třeba už jenom to, že kruh sám o sobě jenom je dvě forma v prostoru, jako v rovině. Zkus si to převíst do prostoru. To může být vále, koule. A skutečně existují obrazce, kde nejde jenom o kruh, ale jde o prostorový, prostě 2D projekci 3D objektů. To znamená třeba, jo, nebo tam jsou jako portály, nebo třeba architektura, to je taky obrazec, který připomíná jeden chrám v Egyptě. Jo. Prostě to jsou jako sloupořadí a teď to přesně vidíš, jak se to jako zužuje. Nebo vyjádření kvantového pole. Jo. Prostě různý jako aspekty, které vyžadují jako nahlížení do 3D reality. Kdo vezme 3D model? A teď to je vlastně, jak to dělají. Oni vezmou 3D model, ten umístějí nad pole a prosvítějí to do toho pole. Což je další věc, která souvisí s tím, jako jak poznáš pravý a falešný. Že když máš pole, který bude šikmý, bude nějaký objekt, třeba právě krychle, krychle je, že to čtverec krát, jsou to čtverce, že jo? To znamená, je to o jedné délce. Tak se ti neprochle, ale vlastně je obdélník. Protože oni z nějakého důvodu to takhle dělají. Nebo kdyby jsi dal kouli, tak bude ovál. To znamená, tam jako se nebere do úvahy to, že to pole je nakloněné. Jakože jsou vždycky kolmo k zemi, jako jestli to správně chápu laicky. Přesně tak. Ale ne v té rovině jako země, ale prostě pořád v té přítce. Jako. Přesně tak. Z nějakého důvodu tak je. Takže v momentě, kdyby nějaký circle maker namaloval poctivý, na šikmý pole, prostě poctivý kruh, tak prostě víš, že tam je něco špatně. Z nějakého důvodu, jako, takhle to ty mimozemštění mají. Ale dala se tam třeba řešit nějaká jakoby ta odchylka v tom úhlu vlastně, protože tohle, kdyby chtěl někdy jako replikovat, tak mám pocit, že by si to velice, ale velice jako matematicky stížil a pokud to bude práce někoho vyspělejšího, řekněme, tak to pravděpodobně bude až záhadně přesný. Víš, že by se vždycky ten sklon jakoby té půdy odrážel přesně v nějakém úhlu, jako který by se promítal vlastně na tu deformaci toho tvaru. To člověče, to až takhle přesný o tom nevím, ale je to rozhodně dobré. Děkuji ti za ní. A když budeme pokračovat dál, jako co všechno se tam jako s tím je spojený, jo. Takže tohle to máme nějakou prostorovou geometrii, jak jsem říkal. A další aspekty, které v tom jsou, je, že ty těch objektů nebo těch tvarů, jako třeba tady za mnou, tak se řídí principem takzvaný posvátné geometrie neboli zlatého řezu. To znamená, je to dělaný velmi inteligentně. Další věc, která se v těch obrazcích občas vyskytuje, je binární kód. Co to je binární kód? To je způsob, jakým komunikují naše výpočetní technika pomocí nul a jedniček. A ten, kdo to tam zapsal, ví, že to můžeme, že umíme číst nuly a jedničky. A nuly a jedničky, když to převedete, když je to bylo několik příkladů takzvaně osmibitového binárního kódu, tak se
to převedlo na písmena pomocí ASCII tabulky a znám vám z toho slova. A ty slova většinou byly v angličtině, ale viděl jsem i v italštině a dokonce byly ty slova i v sumerštině. A tenhle v podstatě, že jo, pak se to interpretuje. Takže existují zprávy, kdy asi nejznámější případ mimozemšťan, tváře mimozemšťana, která drží takhle v ruce kompaktní disk, který má v sobě vstupu spirálu, stejně tak, jako kdybyste vzali CDčko a zvětšili ho, tak tam jsou skutečně výstupky reprezentující nuly a jedničky a tam je text zapsaný pomocí binárního kódu poselství pro lidstvo, mírumilovné poselství pro lidstvo. A tohleto je další jako úroveň, to znamená komunikace jako přímým vstupem, protože mám pocit, že v jeden moment mimozemštění usoudili, že lidi jako furt jako špekulují, jestli to je pravý, falešný, nebo jestli to je jako, kde se to bere, tak jako to je hodně exaktně, ale spíš ta otázka, proč používají tenhle jazyk, protože mi přijde, zkoušeli, jako jak moc jsme vnímaví, nebo jak dokážeme nahlídnout jako za oponu běžných věcí. Další je úroveň, která tam často se vyskytuje, tak to jsou je astronomie. Astronomie a astrologie, přátelé. Obojí. Jo? Mám za to, že tohle je prostě, my jsme oddělili astrologii a to je chyba. Prostě tyhle věci by měly spolu koexistovat a fungovat. Tak, jako to prostě. Takže různý astronomický a astrologický události. Jo, vezmeme mi příklad 21.12.2015. Ten fenomén, tohle období, bylo zobrazeno pomocí kruhu v obilí ještě z měsíců předtím, k němu došlo. Prostě odkazovali na to. Další fenomén, který si vybavuju, který byl zobrazený pomocí kruhu v obilí, tak bylo třeba chemický vzorce. Jo, nebo postupy, geometrické postupy, řešení některých geometrických úloh, které pro nás lidi byly velmi složité, tak oni nám ukázali jednodušší řešení. To mě pobavilo. Prostě učíme se, učili jsme se. Takže chemie. Pak ještě jako další a další aspekty. V podstatě, co to, jak jsem říkal, tenhle ten obrazec, tenhle nápis, což je asi nápis, protože to nějak existují takovýhle obrazce, který používají symboliku. A na úrovni jako vizualizace nebo na úrovni symbolů jsou tam prostě nějaký významy. Podobně asi tak, jako když byste se dívali na hieroglyfy nebo na klínopis, který vycházel z obrázkového písma. Tak je to vlastně taky tak, že můžete dneska vzít hieroglyfický písmo a přečíst to jako otrocky, symbol znamená tuhle slabiku, symbol vlnky znamená tuhle slabiku nebo tohle písmo a vzniknou vám z toho slova. Ale pokud chcete porozumět hieroglyfům, musíte se na ně umět naladit, nacítit, vnímat jejich vší spirituální význam. A podobně je to s touhle symbolikou tady za mnou. Jo. Chcete umět číst na mnohem hlubší úrovni, než tím, že to jako mechanicky přeložíte. A to je přesně ono. Jazyk, kterým jsou vytvářeny kruhy obilí, přináší prostě tu informaci na mnoha vrstvách a na mnoha jako v úhlech pohledu, abyste pochopili sdělení, musíte porozumět všemu. Musíte jako proniknout co nejhlouběji, jako nahlídnout všechny ty aspekty, které tam jsou. A pak můžete asi chápat, co se tam dělo. Ještě jsem zapomněl zmínit, že jeden z aspektů, který taky je roli, tak kromě posvátné geometrie, tak je třeba i akustika. Prostě jsou tam zaznamenané frekvence. Frekvence jsou důležitý, protože my víme, nebo máme možnost nahlédnout, že naši předkové
využívali akustickou fyziku velmi intenzivně, protože zvuk, zjevně zvuk a světlo jsou tu velmi tvůrčí síly. Pomocí zvuku, když znáte správné frekvence, můžete tvořit i ničit. Frekvence Nikola Tesla, že se říká jako ta historka, že pomocí malého zařízení, které umístil a budovu, tak málem způsobil, že se ta budova zřítila. Podobně existuje David Hutchinson, se ten člověk jmenoval, no, jmenuje, já pokusy s tím, že pomocí zvuku můžete levitovat. Že jo? To se řešilo i v Egyptě. Že nejspíš používali zvuk. Ten pokus je replikovatelný v dnešní době, ale jenom na malé předměty, aspoň oficiálně. Ale když byste znali správnou frekvenci, která jako dokáže vyrušit tíhu věcí, tak by ty věci mohly levitovat. Jo, je to nějak, jako, nějak to lze. A, takže tyhle informace v tom jsou. A dokonce jsou tam nějaké, myslím, že odkazy na nějaký generátory volné energie a různý řešení. Jo. Já vybavuju si tam i nějaký obrazce, který jako si dělají tak trošku srandu, jako že červí díra a kvantový prostor a prostě jako různý takový zkouší, co pochopíme a co ne. A ta historie, jak jsem říkal, obsáhla hlavně v těch 90. letech. A v poslední době, když bych se na to díval třeba rok 2023-2024, tak těch kruhů ubývá. A je otázka, proč? Jo, Circle Makers řekl, a už to nikoho nebaví, už to nikoho to moc pracuje. Kdo bychom to vymýšleli, aspoň vědět, že to je všechno podvod. Já spíš si říkám, že je to otázka toho, jako kolik tomu věnujeme pozornosti, stejně jako v těch 80. letech. V těch 80. letech najednou prostě ten mediální prostor se tomu jako víc věnoval, lidi měli větší pozornost. A teď spíš mi přijde, že jako veřejnost nějak přehlíží a zabývá se tím jenom jako úzká skupina lidí, kteří to mají jako poslání, že každý rok čekají na to, až přijde nějaký obraz. A jak ho vyfotí, a jak ho zdokumentují. A existuje webová stránka, která se tím specializuje, že to katalogizuje už několik let. A to je v podstatě všechno, jako co se s tím jako děje. Jo. Jestli někdo, samozřejmě jsou nějaký dohody, třeba armáda, některé, ať už soukromá nebo státem podporovaná, to nějaký monitoruje, nebo jestli dokonce to nevytvářej, to jsou taky pokusy, že jako se ani nevytváří ty obrazce, aby jako zkoušel komunikovat zpátky. A taky vlastně to je zajímavý počin. A existuje několik příběhů, kdy lidé šli na místo a chtěli vlastně pozorovat to, jak vznikají kruhy v obilí. Prostě už tušíte, kde, na jakých polích se to každý rok opakuje. Tak existuje dokonce video o tom, jak kruh v obilí vzniká. Někdo to natočil v 90. letech, začátku 90. let a najdete to u mě na YouTube kanálu nebo na náš tu. A tohle video vlastně ukazuje objekt, který není vidět pouhým okem a není kamerou. Z toho objektu jsou vidět jenom něco, co bychom mohli nazvat koncový světla. Ten objekt krouží nad pole a jakmile ten objekt prostě prolítne, tak se to obilí polehne a vlastně je tam obrazec vidět. Zjeví se tam během pár vteřin. Jo, to je to, co jsem říkal, že obrazec o hraně, myslím, že to bylo 500x500 metrů, někdo za méně než 20 minut, a to jenom proto, že jsme neviděli nikoho, kdo by tam během těch 20 minut byl. Ale jsou i případy, kde to bylo říkala se, že nejrychlejší to bylo nějak pod nějakých 30 vteřin.
obrazovce, které jsou jako velký, ne jako nic primitivní. No, takže máte vznikají a teď jako samozřejmě uvažoval o tom, že aha, budu to pozorovat, natočím to a pak někdo přišel s tím, a co kdyby jsme si jako vysnili obrazec a požádali o jeho vytvoření. A to se taky stalo. Jo, příkladem je Stephen Greer a jeho tři kruhy spojené, prostě to trojúhelník, a v každém je kruh. To je logotyp, který používá pro projekt Disclosure. Disclosure Project do dnešních dní. A to je o tom, že oni dostali poselství o tom, že na konkrétním místě dojde k nějakým pozorování. Oni tam prováděli CE5 protokol a měli vizi, že přijde ten obrazec. A ten obrazec se skutečně objevil do druhého dne. A další jako nebo další fáze, že někdo jako cíleně vytvořil obrazec. To jsem dokonce viděl nějaký dokument, kdy říkali ty circle makers, že je to vlastně zajímavý fenomén, že oni sami jako ví, co samozřejmě vytvářejí, ale mají takový podezření, že někdy, jako kdyby je někdo vedl. Jako kdyby jim přišla ta myšlenka, že je někdo vnuknul představu, hele, musíš udělat kruh a musí vypadat tle. Jako kdyby tam bylo nějaký vedení. Takže otázka, jako kdo vlastně tvoří ten kruh, jestli ten člověk, anebo jestli nějaká vyšší entita ho vede k tomu, aby udělal ten kruh jako vstupení. A další aspekt, který s tím souvisí, že když takhle jako vytvoříte ten obrazec, tak se stalo, že na základě toho vznikl jiný obrazec. Obrazec, jako kdyby přišla odpověď. A ano, když, což je otázka, která mě jako u toho vždycky napadala, jako když budu dodržovat určitý postup, a budu se vyřídit třeba principy posvátné geometrie, budu respektovat prostě proudění zemských energií, ley lines a takové věci, je to něco, kde jako se dostávám do nějaký rezonance, že to jako začne že právě ta odpověď, nebo že někdo si toho začne všímat a začne na to reagovat, jo, prostě zkusím komunikovat zpátky. A ukazuje se, že něco takového se dít skutečně může. Jo. A pak tam ještě, ještě jeden aspekt, který s tím souvisí, vypadlo, a si vzpomenu. Máte, když tak se ptej, protože ono by to spíš chtělo, tohle je docela jako vizuální téma. To chce jako... Jo, ale mě tam napadlo samozřejmě pár věcí, co jsem si poznamenal a asi spoustu lidí bude napadat taky. První je, co mám pocit jako takový, proč s náma jedné jak s pitomcema, jako to jsme tak úplně jako mimo. Víš, že to je v podstatě, když nás nejdřív učí, ale mě to dělají strašně dlouho. Jo, kdyby to bylo během nějakého krátkého úseku, tak máme možnost se to naučit, ale tohle vypadá, že je jako na generace vlastně jakoby učení. Jo? Proč to není nějak napřímo víc nějaký kontakt? To je první dotaz. Druhé je ohledně těch prostorů. Proč zrovna Anglie? Jo? Proč jako, je to tak jako různě vlastně rozese to, ale někde to je přece jenom víc, někde je to míň, jestli to má nějaký souvislosti. Někdo by řekl, že jak je ten vtip, proč UFO vždycky útočí na Ameriku, že, jo? Že nás kvůli strávně. Víš, je to v tomhle smyslu, jako proč jasně, zrovna v nějakých těchto konkrétních místech. A ještě tady mám napsaný, jestli jsou některé ty sdělení, řekněme, jako výhrožního typu. Jestli můžou a jestli to třeba dělají, že by tohle byla práce, řekněme, jako jednoho typu mimozemšťanů, ty se v tom budeš orientovat víc podle nějakých ras nebo takhle, takže by to vysloveně byla doména jako jedné rasy, která s náma takhle se snaží komunikovat, anebo je různých víc jakoby ras, který mají různý typy třeba sdělení. Tak, první otázka byla, proč nám to dávají tak po kapkách. No, je to samozřejmě můj subjektivní úhel na tu věc. Domnívám se, že důvod, proč kruhy v obří, no protože vidět, je to něco, co se jako blbě přehlíží,
A pokud nepřijde nějaký vůl zemědělec, tak to máte šanci vidět. Samozřejmě bylo několik případů, kdy ten majitel toho pole jako to psychicky neunes a okamžitě to pokosil dřív, než se lidi stačili podívat, ale je zaznamenán minimálně jeden případ, kdy jsem si to tak jako, jsem si to představil komiksovou scénu, jo. Představ si, že sedíš u toho operačního nějakým jako technickým sále, sedíš u nějak něco jako u počítače a teď prostě jo, hele, tady jim prosím tě nakreslit tenhle obrazec, prostě postupujeme ve vyučování a ty to tak jako máš tu práci, teď to tam jako všechno to nastavíš, vypálíš to do toho pole a řekneš si fajn, dobrý, jdu domů. Druhý den přijdeš do rachoty a ty zjistíš, že ti to někdo pokosil. Počkej, honem, stihli si to vyfotit, stihli si to zaznamenat, aha, tak oni to ještě nestihli zaznamenat, zaměřit, no to je blbý, no, to je prostě, my jsme jim tu zprávu chtěli předat. A tenhle ten šmudla, to jim to tam pokosil. Hele, tadyhle vedle taky druhý pole, na to by to šlo taky, prdla, teď ten obrazec, opravdu úplně stejný obrazec, někdo vyrobil prostě o jedno pole vedle. Jo. Takže jenom pro mě to bylo takový, jako že je zatím opravdu nějaká inteligence, která se snaží o komunikaci. Jo? No ale proč v obilí a tímto způsobem? No já to beru tak, že je to něco, co je zajímavý, co samozřejmě vytváří kontroverzi, co lidi hloubaví vede k tomu, aby se nad tím zamýšleli. Ale současně jako nevytváří to paniku. Jo? Je to fenomén, kterému se daří jako nějakým způsobem existovat, aniž by lidi z toho zešíleli a měli pocit, Ježíš, útočí na nás nějaký Martěni. A ty se ptal, jako, jaký ty sdělení jsou, nebo jakýho jsou charakteru, jestli tam třeba je nějaký, jako, nějaký výhružný sdělení. No mě tam třeba napadlo, když jsou takhle jakoby pokročilí, tak nejjednodušší způsob je za mě prostě nabourat nějaký televizní vysílání, což už se jak třeba v historii stalo. To se stalo. Použít nějaký univerzální jakoby jazyk, který mu bude každý rozumět s tím, že tam bude zcela jasný věci, řekněme, jakoby prokazatelný, matematický nebo takhle, který víme, že by nemohl vědět jako člověk. Jo? Těch způsobů té přímé komunikace je mnohem více a mnohem jednodušších za mě, než aby to bylo takhle šíleně komplikovaný. Jo? Jak kdyby to bylo jenom pro genie. A nebo možná pro úplný jako právě naopak antilumeny, jako spíš takový úplně obyčejnější lidi, kteří rovnou řeknou, to člověk nemohl třeba udělat. Víš, jako těch způsobů mi přijde, proč tak složitě, pro boha? No, protože lidi jsou v tom zkovaný existence. Jo, protože když vezmeš průměrný člověka, který tady zastavíme věci, začneš mu vykládat o mimozemštěnech, tak buď ti řekne, já na to nemám čas, já se o to nezajímám, a nebo bude panikařit, jo? Protože bude říkat, Ježíš Maria, a co to znamená, a bude válka, a bude tohleto, jo, začne jako být v tomhle tom jako úzkostlivý. A proto, že někdo zkusil metodu, jak jako zaujmout, ale nevytvořit jako vysloveně jako strach, nebo ty lidi začít šílet. Protože v nějaké historii se takovéhle věci staly. Stalo se to jako v rámci nějaké rozhlasové hry, jo, útok Marťanů v rozhlasovou hru a v Americe a prostě bylo to tak emotivní, že lidi začali hromadně utíkat do hor, protože si mysleli, že skutečně utíkají Marťani. Se mělo údajně stát někdy nějaký 50. 40. 50. let. A protože, co jsem jako ještě donedávna netušil, přestože před jako zahájením toho rozhlasového vysílání a ty čtený rozhlasové hry, tak bylo jasně, no, budeme teď pro vás, připravili jsme pro vás tady s kolegy prostě rozhlasovou inscenaci a to k Martěnu, jo, tak příjemné, mám příjemný poslech, jo, a to se to odvíjelo dál. Takže já si to vykládám tak, že lidé v podstatě nejsou stále připraveni, ať už jde o to, jako že by někdo vstoupil do vysílání, a to se stalo, to je příběh, který je do dneška známý v
Anglii došlo k přerušení vysílání v jednom kraji, jedné televize, vlastně přerušili a vstoupili do vysílání nějaká mimozemská entita, vlastně výzva byla, ale všechny ty výzvy jsou jednoduchý, přestaňte zbrojit, začněte se mít rádi, začněte prostě jako spolupracovat, nabízíme vám spolupráci v míru, přátelství, harmonii, žádný prostě války, násilí nejsou potřeba. To samé, kruhy v obilí, abych ti odpověděl, neexistuje, pokud vím, jediný obrazec, který by vyhrožoval lidem, naopak velmi v tom poselství, který je to CDčko, o kterým jsem mluvil, tak je tam jasně napsáno, jsme jakému klamu, teď to neříkám úplně přesně, ale to vyznění je, jsme proti klamům, proti falešnostem, tam venku je dobro, tím je myšleno, ve vesmíru je dobro, jsme tady a prostě nasloucháme, nebo jsme pro, říkají, věřte, je to tady v pohodě. Ale je to na vás, no, moji milí lidé, nebo naši milí lidé, naši milí bratři a sestry, prostě je to na nás lidech, aby my sobě změnili ten strach a tu nenávist a prostě jakýsi jakousi averzi vůči všemu neznámému. Že, ale což se obtěžně děje ve společnosti, která je neustále vychovávána, systematicky vychovávána k nenávisti a násilí. Takže tak. A pak tam ještě třetí, to si teď, jestli mi to můžeš připomenout. Měl jsem tam právě to chování, potom ty místa a to si myslím, že myslíš ty místa, ne? A protože pak to bylo to ohrožení. Jo, ty místa. Proč Anglie? Anglie, no, jeden důvod, na který se přišlo, že když si představíte mapu Anglie, tak si někdo dal práci, jsou rozmístěný různý takový ty megalitický stavby, jako Stonehenge, Avebury a tak. A oni to tam mají spoustu a mají to ve velmi solidním stavu, na rozdíl od nás. Ty stavby bohužel hodně historicky utrpěly. Tyhle ty místa samozřejmě, tyhle ty stavby vznikaly na silových takzvaně energetických místech a jsou spojený s různýma energetickýma liniemi a ley lines. A tam se to děje. A ještě navíc se přišlo na to, že tyhle ty energetické místa, ty ley lines a tyhle ty chrámy jsou většinou v prostoru, když byste si vzali mapu, jak jsem říkal, mapovali se pod povrch Anglie, tak se zjistíte, že jsou tam nějaké jako podvodní jezera, podvodní nádrže, prostě velká koncentrace vody. A že to nějakým způsobem vodou souvisí. A bylo by zajímavé, a to jsem bohužel nikdy neviděl, jestli někdo práci udělat jako takovouhle mapu jako globálně a na stejný místo, jo, prostě kde jsou jako nějaký podvodní zásobárny vody a rozmístit tam jednak jakože historický výskyt nějakých tělesně megalitických právě ty kruhy v obilí a jestli tam je nějaká korelace. Když bychom si vzali třeba Českou republiku, tak je s Petrem Wachlerem jsme jako diskutovali téma, jestli mimozemštění nemají nějak jako v oblibě Šumavu. Jo, on dokonce na to natočil jeden díl, pilotní díl jednoho dokumentárního seriálu, který se má zabývat záhadama, jmenuje se to Mystery Places, angličtině, dá se to najít na YouTube, je to volně dostupný, ten pilotní díl je volně dostupný, Mystery Places, myslím, že se to jmenuje. A řeší to právě otázku těch jakože výskytů anomálí, jo, tam nešlo jenom o kruhy v obilí, a tam šlo právě o to, že se tam objevovaly mimozemštění a nějaký různý jako další fenomény, jo. Což je u těch kruhů v obilí se děje, jako reálně děje, jo? Že lidi, když měli to štěstí, jako vy z toho video z těch desek, kdy tam někdo natočil, jak tam lítá ten objekt a tvoří se kruh v obilí, tak takových videí vzniklo kolik, pak ještě jedno video, myslím, že natočili v noci,
že během, to bylo zlomek vteřiny, to nebylo, prostě to se nedalo pomalu ani říct, jestli to bylo 5 vteřin, tam šel úder blesku a v ten moment ten kruh obilí tam byl hotovej. Jo? A bylo ty místa. Jo? Takže je to jako zajímavý, jako vybíraj si nějaký lokace a teď by samozřejmě stálo za to jako zjišťovat proč. Jo? V té Anglii je to jako velmi specifický, protože tam je hodně těch megalitických staveb, který souvisí s tím, že se tam tvoří jako energie, ty energetické proudy, nebo je to hodně s nima spojený. Takže je možný, že si vybírají právě proto, že to nějak jako, jak jsem říkal, to je jazyk, tohle to za mnou je jazyk, kterým se dotáte jako jemnějších sfér, jako nějaký vyšší, mohli bychom říct, nějakých spirituálních úrovní, jo? Nebo paralelních dimenzí. Jo? Že nějak jsi tam? Jsem tady, ono to po celou dobu trošku se nám to jako, řekněme, občas jako zatrhne, asi v rámci signálu nebo tak, takže, ale jinak jsem tady celou dobu. Jo, jenom myslím to, že jsi skrytej. Napadá tě k tomu ještě nějaká otázka? Hele, tak všeobecně, ono je toho vlastně mnoho, jo. To, co jsi ty říkal, že bychom se o tom mohli bavit hodiny a hodiny, tak třeba zprvu, jestli právě v rámci toho, jak ty lidi přiznali, že to je jakoby fake nebo tohle, tak jestli, já nevím, došlo k nějaký postih nebo něco takového, pak by mě určitě zajímalo, jak je na tom aktuální situace. Jo, protože jak jsem zmínil, že teď to nesleduju, jestli teda přibývají vlastně jako nadále, nebo to s těma 90-kama skončilo, jestli někdo dělal nějaký, řekněme, jako průzkum, jestli se zvyšujou nebo snižujou ty výskyty. Víš, to by mi přišlo taky jako zajímavý, protože v rámci nějaké sdělení by, nebo jestli se právě zvyšuje ta komplikovanost těch sdělení, že by to za chvíli mohlo být někam, kam až vlastně jako tomu nebudeme vůbec schopni porozumět. Těch otázek je spousta. No, já za ně děkuju, protože mě to pak pomáhá na to navázat. Kruhu ubejvá. Jak jsem říkal, otázka je proč. Můj pohled na to je, že se tím zabývá příliš jako úzká skupina lidí. Což na jednu stranu je fajn, protože ty lidi se mezi tím začali jako se specializovali a stali se jako nějakým víc, jako že do toho vidějí. Obrazce jsou různě složitý, jo? Od jednoduchých, jako kdyby někdo něco jako chtěl připomenout, až po komplexní. Tam ta různost je jako velmi velká. A jestli se dá říct, že jestli složitost roste, no, tam je spíš, jestli musí být všechno jako super složitý, jo, že bych si představil, že tam vznikne nějaká jako úplně šílená struktura. Píše otázka je, jestli nejde i o to jako zaujmout, aby jsme se dívali do těch úrovní, o kterých jsem mluvil, jo, že začneš jako naciťovat, že to začneš řešit třeba i nějak pomocí proutkaření nebo pomocí intuice a tohle a tohle, protože to jsou taky vlastně jako úrovně existence. Jo. A tam možná nemusíš mít úplně jako nějakou super složitost. A, takže tohle bych v tom viděl. A proč jako výskyt, jak často, jak moc, vyskytuje v létě, právě v souvislosti s obilím, ale aby si diváci nemysleli, že to je jenom fenomén, vyskytuje jenom tam, když je obilí, a když není obilí, tak nic. Tak historicky se ty objekty objevily, tyhle ty obrazce objevily na různých, v různých materiálech. A ty byly samozřejmě pšeniční obilí, a pak bylo i kukuřičný. Nejbizarnější, co jsem kdy viděl, a bohužel velmi lituji, že jsem si to neschoval, tu fotku, představte si borovicový les a borovicový stromek v polovině svý výšky někdo zvohýbal a vytvořil obrazec. To prostě ne, jako, to hlava nebere, jo. Tam muselo prostě působit nějaká síla, která ty stromy opravdu ohnula, nezlámá. Znovu, nejde o žádný zlom, šlo opravdu, že to najednou ty kmeny šly do zatáčky a vytvořili tam nějaký kruh nebo nějaký vír.
A tohle prostě jak? Jak je to možné? Ale jaký souvislosti se třeba ještě dají propojit s tou Naskou, že jo? Tam jsou takový jako známý obrazce v kamenech a takhle různě. Jestli tam by byla nějaká souvislost. A moje taková zajímavá úvaha, já už jsem před nějakýma lety viděl nějaký zajímavý docela dokument. A oni tam zmiňovali, proč třeba můžou fungovat jako Stonehenge a tyhle věci, jo. Bylo to jenom taková jako úvaha. Hmm. A mě napadlo, jestli by vlastně ty kruhy v tom obilí nemohly být něčím podobným a něco podstatně jako mapa, jo, která směřuje někam, něco jako navigační systém, který tady někdo může mít, kdo tady třeba prolítává. Tam byla úvaha, že třeba některé ty mimozemské lodě by mohly mít pohony, které my si neumíme ani představit, že by se pohybovaly třeba na principu, já nevím, možná gravitace nebo nějaký energie jako takový, která se dá čerpat ze země, jako víš, bez vlivu na nějaký zdroj nebo takhle, jako kdyby se dalo čerpat z těch meridiánů, jak se třeba říká. A tohle by mohly být nějaký symboly, které ukazují třeba na nějaký, řekněme, silový místa, kde oni umí s touhle energií pracovat, vlastně jako natankujou, ale těj dál v podstatě. Jo. To je taková úvaha. Hele, možný to je, to je vlastně jako něco, co by stálo za to nějak jako dál hlouběji zkoumat. Nevím, jestli se tím někdo takhle jako vysloveně zabývá, ale se na planině Naska. Hele, dokonce mám pocit, že existuje případ, a teď nebylo, jako že jeden ten obrazec jako na planině Naska, pak někdo zjistil, že existuje jako v podstatě stejná replika, jakože kruh v obilí. A že to se to uvádělo jako zajímavé, jak, proč, kdo to takhle jako dal. A když se ještě vrátím tomu tématu, jako kdo to dělá, jo, myslím jako ty reální, ty pravý, tak tam samozřejmě se nabízí, už jsem možná naznačil, buď se to dělá měštěni, nebo to dělá planeta Země, snaží se vlastně komunikovat s lidma, jo, nebo to děláme my, ale jako lidé z budoucnosti, jo, protože to je taky otázka, jako, kdo jsou ti mimozemštěné, jo, otázka toho, jsou to jako opravdu nějaký bytost, jako ve stylu ty, co mám přesně jako na třeba ty konferenci na tom letáku, jo, že tady mám za sebou tu šediváka nebo tu blondětou slečnu. A nebo jestli jsme to my lidé z budoucnosti, kteří se vrací ke svým předkům a snaží předat nějakou zašifrovanou, protože a dávají nám to, jak ty si říká, proč to dělají takhle komplikovaně, no protože asi něco je potřeba sdělit nějakým způsobem, aby to pochopil jenom někdo. Jo? A se dostatečně veřejným způsobem, protože když se tady byly jakýsi pokusy komunikovat jenom se zástupy politickými činiteli, tak se to nesetkalo jako s žádným jako významným úspěchem. Proto se to hodně zajímalo, jak to mají samotní diváci, jak tam napíšou do komentářů, jak to vidí, oni vlastně jako by z tohohle myslejí. Protože třeba, když bys srovnal tu Nasku, tak tam je samozřejmě rozdíl jakoby v tom čase, protože ty jsou neuvěřitelně starý, řekněme, jo, tohle je hodně čerstvý, co se týká. A hodně bych řekl, že je tam jiný ten takzvaný jako podpis, jo, ať už těma materiálama, takže to vypadá, kdyby to dělali něčím jiným, že tam je to spíš tak jako vylejzrovaný do kamene v některých místech, že jo. Nebo jsou prostory, kde vlastně neroste vůbec jakoby už nic potom, takže to je jako očividně vidět, má to i mnohem delší trvání, neposekáš to jen tak nebo něco takového. Takže to vypadá, kdyby to dělali jinou technologií nebo jiný civilizace. Jo, ale ty sdělení můžou být, a co mě vždycky fascinovalo už vlastně od malička, tak u těchhle třeba těch starších, tak je prokazatelný, že vlastně ze zemského povrchu jsou ti úplně k ničemu. Že to prostě nevidíš, jako je ti to úplně k hovnu, že tam něco takového načmáráš. Samozřejmě může to být v nějaké jako představě toho, že ty tím jako něco říkáš do toho vesmíru, jo, takže vlastně ti je to jedno, že to neuvidíš a nějak si to v hlavě asi tak jako proměříš, že to bude nějak asi jako vypadat, řekněme, jo, ale spíš to vypadá, že opravdu to je jako čitelné pouze jako nad tou zemí a v té době se samozřejmě spekuluje nebo se tvrdí všeobecně, že jako lidi nelítali, o tom, že by tady mohlo lítat něco jiného nebo někdo jiný se vůbec nemluví, takže se to rovnou směřuje na lidi, takže jako když lidi nelítali, tak pro koho to teda bylo? Jo, což mě zajímavý, jako jo, to je něco, jak já nevím. Já kdybych vytvořil reklamu, kterou nikdo nemůže vidět, tak pro koho ji jako zaměřuju? Jo, jako tak někam ji zaměřovat chci, že jo, tak asi z nějakého důvodu jsem ji udělal a když to nebylo pro mě, no tak pro koho teda v tom případě, že jo? Máš naprosto... Jako logicky, že to je sdělení pro někoho,
konkrétně, a nebo teda nějaký sdělení, jako může to být něco jako ve formě modlitby, jo, kdy ten člověk udělá něco a myslí to jako do těch nebesů a možná jako naivně si myslel, že tam bude nějaký pán Bůh, který si to jako přečte, jako když je to velký, víš, jako co my víme, ale tohle mi přišlo zajímavé i v rozdělenosti těch způsobů, toho času, toho provedení pravděpodobně a možná i odlišnosti toho sdělení nebo toho účelu vůbec. A máš naprosto pravdu. A někdo se dokonce jako uvažoval nad tím, jestli ty zprávy, teď myslím kruhy v obilí, jsou určený vůbec lidem. Jo? Jestli to vůbec je pro nás. Jenom, nebo jestli my si to myslíme, že to jako někdo pro nás. A co by to mohlo znamenat? No, mohlo by to znamenat třeba to, že někdo, nějaká vyšší civilizace komunikuje s matkou zemí tímhle tím způsobem, že jí posílá zprávy. A že další aspekt, který je velmi, jako velmi zásadní, je, jak už jsem říkal, je to mluvní jazyk. A my z toho vidíme jenom tu část. My z toho vidíme jenom nějaký, jako nějakou symboliku. Ale tu energetickou, to, co to vidí na té posvátné geometrie, toho o tom ví jako málo kdo. Jo? To už pak jako dohlídneme jenom lidi, kteří se tím zabývají. A ještě tam můžou být aspekty, které ani jako neumíme nahlédnout. Takže to je něco třeba asi tak, jako kdybychom se bavili třeba o akupunktuře, anebo jako se používalo tetování, jako nejenom, jako, že to je nějaký estetický efekt, ale že to má jako hlubší dopad na to tělo, teď myslím matku zemi, tím, že vlastně jako předáváš právu nebo nějakým způsobem modifikuješ proudění energií v tom těle. Jo? Tohleto. A ještě věc, která souvisí s tou tvou myšlenkou, jestli to nejsou zprávy pro někoho jinýho. Jo? To znamená, nějaká civilizace si tady nechává značky a teď ono se to promítne do pole, my to vidíme jako obraze, ale jsem ještě zapomněl asi zmínit, ten otisk, ten tam zůstane několik let. Jo? To znamená, když tam příští rok zasejou zase obilí, se už jako, ne, že by bylo hned polehlý a ve stejném tvaru, ale jste při troši jako všímavosti si všimne v tom místě, skutečně to obilí kopíruje tu strukturu, která tam byla. Je, prostě má jinou výšku, jak jsem říkal. Je tam ten větší výnos, takže to obilí třeba vyšší nebo nižší, nebo nějakým způsobem formovaný. A takže vidíte, že to místo stále jako vyzařuje nějaký, musí vyzařovat nějaký energie, který způsobí, že to obilí na to zareaguje. Takže ten otisk tam je dlouhodobě, jo. No, takže ano, takže prostě máš tady nějaký komunikační kanál, který tady působí několik let, jo. Nevím, jestli někdo dělal studie, jako jak dlouho poté to tam ještě zůstává. Je zase pravda, že u něj ty pole jako Anglii, ty jsou hodně používaný, jakože už se prostě ví tohle, na tomhle poli prostě s železnou pravidelností bude se obrazec, třeba ne úplně na stejném místě, ale řekněme, že třeba o kus vedle, ale prostě bude. Jo? Takže on tady jako nabízí zase spoustu otázek, málo odpovědí. Jo? A je to něco... Ale ještě, co mě třeba napadla, taková věc, ona není moc jako chytrá, si myslím, že to je vlastně hloupost, jo? Ale přišlo mi to jako jedna z možností, i když takový jako těžko představitelný. A jako když si představíš třeba ten Matrix, jo? Nebo já když třeba vidím energie, tak já je opravdu vidím, jako řekněme, no ono se to blbě popisuje, ale opravdu něco jako podobně toho Matrixu, jenom je to víc jako 3D, že všechno je vlastně energie a spíš jako něco jako matematický kód, jo? Který se tady dá jakoby vidět v rámci energie. A může ti něco z toho prostoru vlastně jako by ten kód v podstatě jako zaznamenat, jo? Řekněme, nějaká erupce na slunci, vyšle něco a my máme dojem, že se něco vysílá prázdným prostorem. Tak něco v tom prostoru je něco energeticky obsaženo, ale má to třeba nějaký tvar, jo? Nebo něco takového. A to se vlastně jako může v podstatě jako otisknout jenom jako tím nárazem, tou projekcí v podstatě, jako že se něco jako když funguje rentgen nebo u atomovky, že když zůstali jako obtištěný třeba, tak nějaký takový podobný způsobem tady může čistě třeba i fůzka řeknu náhodou, jo, tady prolítat nějaký takový jakoby energetický obrazce, který se prostě v daný moment jako obtisknou do té země, ale tam by mi asi nesedělo, proč by to bylo v nějakým konkrétním tvaru nebo velikosti, myslím, a na podobných místech, jo, protože ten pohyb tady za mě je, pokud teda nebudeme se bavit o té ploché země nebo těchto teorií,
takže ten pohyb, jakože by se to ukazovalo často na stejném místě, by byl dost nepravděpodobný, že by se to jako furt vytiskávalo podobně, anebo že by se hlavně neměnily ty velikosti, jo? Protože mám pocit, že jak by to lítalo z různých vzdáleností, až jako nepředstavitelných třeba nebo takhle, tak by to asi pravděpodobně nebylo vždycky nějak tak plus minus podobně velké, že by to bylo buď miniaturní, že by to nikdo neviděl, nebo tak obrovský, gigantický, že by to možná taky nikdo neviděl, jenom z toho vesmíru, že by to byla třeba, víš, jenom část, že by nás to lízlo a tady, já nevím, přes půl planety by jsme měl prostě nějaký razítko nějaký otvar nebo něco podobného. No. Ale tak jako značky nebo ukazatele, jak, že si tady v uvozovkách mimozemšky můžu tak jako očurávat patník, jako tím, že si to tady jako značkou mi klidně jako smysl dává. I ta komunikace možná s tou zemí, ale tam mi přijde méně pravděpodobná, protože mám pocit, že ta by probíhala vysloveně na vibrační rovině, že by nebyla jako, jako znatelná. Víš, jako proč, jako aby mi někdo něco řekl, tak mi to nemusí vytetovat na ruku. Já to jako pocítím, že jako myslím, že ten druh komunikace by byl jiný, jsou i lidi, kteří se na tu Gáju ladějí, řekněme, jako telepaticky třeba a komunikují s ní. Takže myslím, že jsou takový jako jednodušší způsoby, než k té planetě, která by za mě rozhodně nebyla něco neinteligentního, vlastně přistupovat z tohohle úhlu pohledu takovým prehistorickým způsobem komunikace. Jo, že by to bylo někde jako daleko dál, si myslím, sofistikovanější, než takový jako, že není kdo dávat různě razítka. S tím se dá určitě rezonovat. Ale no, každý to může mít jinak, že? Můžeme se ještě podívat na aspekt, kdy my jsme řekli a dostali jsme odpověď. To je taky takový jako velmi zajímavý příběh, který se odehrál, myslím, že jestli v roce 2001, ono to má hlubší historii. Někdy v 70. letech, v 1979, nevybavím teď, jestli ty čísla budu říkat úplně správně, ale pro podstatu věci to nemá úplně až tak jako zásadní význam. My jsme poslali z tehdy největšího satelitu umístěného na Zemi v Arecibu signál, binární signál. Bylo to poselství pro Měsíce, které mělo letět několik světelných let a v podstatě jako bylo to takový jako ha, uděláme srandu, že jestli nějaký mimozemštění existuje, tak oni to za několik milion let zachytějí. A no to jsou taky ty forky, že jsme tam poslali přesně, jak jsme křehký, že to nebyl úplně dobrý nápad. A nebo, že teď se snaží ten signál vzít zpátky, protože tam tehdy byly jenom dvě pohlaví, že jo? To už je samozřejmě úplně mimo. A to jsem ani nevěděl, že to někdo takhle řeší. Až takovouhle šílenost. Ne, to doufám. Bylo by to fakt bizarní. Jako, že by někdo dobíhal složitě technologii dostavit ten signál. Že by ho předběhla smazal. No ale prostě poslali tuhle zprávu z Arecibu a to byl binární kód, na kterém bylo napsané, bylo zaznamenáno, že máme 10 ústavů, z jakých stavebních kabenů je postavený jako geneticky naše tělo, že naše tělo používá naše DNA má dvojitou šroubou věci, jak zhruba vypadá člověk, a když si to představte, že to je prostě čtverečková kresba. Tak je tam jako symbol panáček ze čtverečku, a jak jsme zhruba vysoký, a jak vypadá naše sluneční soustava, a kolik je tady obyvatel, v té době to bylo nějakých necelých 5 miliard obyvatel. A pak ještě schematický znázornění satelitu, z kterého jsme to. No, tohle to se poslalo do vesmíru a tak se řeklo, jo, dobrý, tak možná za nějakých desítky tisíc přijde nějaká odpověď nebo přiletějí mimozemštění. Jo, nashledanou. Jenže ta odpověď přišla jako podezřele brzo. A to v roce právě kolem toho roku 2001, teď nevím, jestli 2001 nebo 2003. A ta odpověď zachovávala tu strukturu. Můžete si to najít na internetu. Myslím, že ten obrazec jsem našel někde u Crabwoodu, jestli to říkám správně. A to poselství by bylo velmi jako analogické. A o to víc to prostě provokuje představivost, jako kdo, co, pro. Zpráva začínala podobně. Také používáme desítkovou soustavu. Naše struktura těl podobná té vaší, jenom na rozdíl od vás my používáme více křemíku. Používají tam se. Naše DNA obsahuje vícero vláken,
my máme dvojitou šroubovici, oni mají, myslím, že trojitou šroubovici. Naše těla vypadají přesně jako tadyhle ten kámoš, kterýho mám tady namalovanýho po, ne, tady, tenhle ten. Jo, po, tenhle ten. Vypadá jako Grey. Já myslím, jako, že konkrétně jako třeba Honza Rák, víš, nebo... Jo. Já jsem si právě říkal, že ukazuju nějak blbě, jako ono to jako... A bylo to evidentní, co smysl. Jo, vypadáme jako Grey, to znamená velká hlava, velký oči, tělíčko. A jsme, měříme 1,20 m. Průměrná výška 1,20 m. A byl tam model jejich sluneční soustavy, když obíjíš jednu planetu, a včetně jednoho, myslím, že nějakého měsíce. No a že počet obyvatel je nějaký přes 10 miliard. No a ještě pak samozřejmě, a pak tam myslím, že vyobrazení toho zařízení, který to odeslo, což je jako fraktál, prostě kolečko, soustřední kolečka, jdou z toho takový jako kolečka ven. No a později to mělo ještě dovětek, že to zařízení, které použili pro odeslání, tak nám poslali jako technický výkres. Jo? Asi hele, třeba to pochopí a odepíšou nám, pošlou nám zprávu zpět. Nevím, jestli to zkusil jako strojovat, co by to mohlo v prostoru být, ale rozhodně to nabízelo nějakou jako představu, jaký zařízení tyhle ty bytosti používají, kterým umožňuje kolovat v mnohem větší rychlostí než na radiových vlnách, protože radiové vlny a světlo je vlastně z hlediska vesmíru neskutečně pomalý. No, tak jenom jako příklad toho, že komunikace může být obousměrná. Já už jsem říkal, že lidi pak jako uvažovali o tom, a co kdybych vyrobil kruh v obilí, jestli se mi ozve nějaký mimozemšťan. Jako v důsledku si to můžete usnadnit, nemusíte vyrábět kruhy v obilí, pokud byste chtěli s mimozemšťanem na vás komunikaci. Vždycky říkám, navštivte stránky ce5.cz a tam je návod, jak mimozemšťanem zavolat domů. Úplně jednoduše. Je na to velmi jednoduchý postup. Ani telefon, stačí s telefonem jste vy sami, milí lidé planety Země. Takže existují jako kolem kruhu obilí, jako je to opravdu velký fenomén a nabízí se jako spoustu otázek, jako kam by to mohlo být, co dělat. Já osobně v tom jako cítím, že některé ty obrazce opravdu nabízí jako technické řešení, jak rozvíjet jako technologie, a teď spíš třeba spirituální technologie, hlavně jako nějaký osobnostní rozvoj, jo. A že tohle je v tom jako kódovaný a že to vyžaduje právě nějaký jako právě to hluboký zkoumání, jak jsem říkal, na více úrovních. OK. Hele, máme za sebou přes hodinku, já ti poprosím nějaký pozvánky na tvoje akce, co máš v nejbližší době, pak tam šoupnu nějaký svoje poznámky v rychlosti, nebo poznámky. Je to tak, pozvánka je samozřejmě stále stejná a připomínám, že pro YouTube kanálu, když použijete slevový kód život, respektive zivot bez háčku, píšete to velký jmeny, tak máte možnost získat vstupenku do sálu za zvýhodněné ceny, což rádi pro vás uděláme a pro tebe, Jardo, též. Zveme vás na 7. mezinárodní konferenci exoplanet spirituality tady v Praze a bude to 15. až 17. listopadu, tedy už v podstatě za méně než měsíc. No, máme velkou plejádu hosta, ať už zahraničních, tak domácích. Zmíním třeba našeho oblíbence Roberta Brnatoviče, který bude mluvit o komunikaci mimozemšťanama na zmizelém ostrově a High Brazil, kde se byl osobně podívat. Jsem teď zvědavý na Franciska Guerreiro, já se budu muset naučit vyslovovat, nebo respektive učím se který pracoval v Evropské unii a snažil se prosadit výzkum, regulární výzkum mimozemšťanů v rámci právě Evropské unie. Z další
třeba z těch domácích přijde Hanka Sarblochová, která bude mluvit o tom, že jsme součástí galaktického systému, že je galaktický původ. Alexandra McKenzie, která je v současnosti právě teď v Peru, tak tam sbírá podklady pro svou prezentaci a bude mluvit o silových a energetických místech, na kterých nejspíše mimozemštěné zanechali svůj otisk, svoje klíče. A Alex by ráda vlastně o tom mluvila právě jako o čerstvé zkušenosti, o té, co se krátce před konferencí vrátí zpátky do České republiky. Jsem velmi zvědav na Tondu Baudyše, který bude zase mluvit o poselství od mimozemštěnů, to je tentokrát na téma od Taigeta. A jsem velmi rád, hele, co se povedlo a co se mi je úplně super. Měli jsme krásnou možnost se potkat, nebo měl jsem možnost se potkat s Erichem von Däniken, který byl tady před necelým měsícem v Praze a natočili jsme s ním exkluzivní rozhovor. Vlastně, jak mi bylo řečeno, možná je to dokonce poslední rozhovor, který kdy nějaký novinář měl možnost natočit s Erichem von Dänikenem v České republice, protože tomuhle člověčkovi je už prostě 90 let. A jestli bude mít ještě příležitost se sem vůbec někdy podívat, protože už to prý bylo velmi namáhavý. Ale bylo skvělé jako v momentě, kdy se ho na něco zeptal a řekl, hele, co si myslí, tak najednou prostě ze staříka se stal prostě naprosto energický člověk, který naprosto jasně říká, hele, mám prostě tuhle vizi a to představu. Kdyby jsi jako neviděl tu tvář, tak si řekne, že to je prostě nějaký chlap ve středním věku úplně bez problému. Ty byl na tohle kouzelný. Já jsem třeba například myslel, že už nežije. Já jsem vůbec netušil, že ještě pořád. Jo. Hele, on je úžasný fenomén. Ten drive, s jakým tam prezentoval, sice krátkou prezentaci, ale odprezentoval, tak v podstatě mělo to krásnou, prostě krásnou atmosféru. Lidi mu tleskali, to je, protože prostě to je člověk, který dal základ v podstatě veškerý tyhle ty práce i pro mě. I mě jako velkým způsobem inspiroval, si to velmi živě vybavuju, 90. leta, vzpomínost a tohle to všechno. Já všechny ty záhady a inspiroval spoustu lidí, kteří... On třeba spoustu lidí i jako propojoval, asi třeba pamatuju zaměstnání, že já jsem se začal věnovat tady těm věcem jako spirituálním a podobně. A spoustu lidí jako tomu moc jako nerozumělo, ale našel jsem pár třeba jednotlivců, který vlastně znali ty Derikonovský vlastně jakoby takový jako základy toho stvoření lidstva a podobně a dávalo jim to třeba daleko větší smysl a už tím bylo vidět, že normálně byli ovlivněni v myšlení jako. Ano, jenom tím, že někde prostě měli nějakou pochybnost, znali něco jiného než jenom tu školu nebo takhle. A byli to lidi, kteří bych řekl, že se následně vlastně začali vyvíjet i víc do té spirituální sféry a takhle. Jo. Takže ten tady udělal jako takový množství obrovských a hlubokých změn, který si spoustu lidí třeba není vůbec ani vědomo. Jo. Že někdy stačí, a není to jenom on, samozřejmě spoustu dalších jako lidí, jo. Ale že jasně. Pro někoho tohle byl ten spouštěč, ten začátek, to, ty otázky, si kladení, to řekněme neposlouchání toho všeobecného jako konsenzu, jak by to mělo být a takhle, možná nějaký vlastní uvažování a zkoumání, takže klobouk dolů, to jako každopádně. Já měl jenom za to, že ty knihy a teorie jsou, pardon, tak starý, jako že už tady vlastně jako není. A i ten blbej termín jako už nežije v rámci našeho spirituálního pořadu, řekněme, že to je taky jako komické. Myslel jsem, že už jako třeba není inkarnací zde přítomen v tom fyzickém těle. Je přítomen stále. A vidíš mu to přáno. Budeš mu to přáno a já si stejně myslím, že jednoho dne ho prostě ne... Jo, jestli si to jako dokážeš představit, prostě najednou Däniken nebude, protože za jeho lunaparkem, nějaký obrovský lunapark, přistane loď a jeho kolegové říjí, tak Erichu, už tady skončil, už tvoje mysl toho, tak pojď, letíme domů. Nebo takový to jako, hele, stačilo, už si toho o nás navykládal dost, jako jo, pojď radši zase jinam, jako jo. My si tě vezmeme domů, ale ty už z toho provařil dostatek, jako. Jo. Ale jenom ti řeknu, že co mě naprosto šokovalo u Ericha Däniken, já jsem to nečekal, on tam příběh stal, jo, měl jste někdy nějaký zážitek s mimozemštěnama a on tam velmi, to si nechávám, to si prostě nechávám, to musíte slyšet v originále. Já mu řeknu prostě, jo, viděl jsem, vím, že existuju, protože jsem ho viděl.
Mě by napadlo třeba odpověď taková jako na jednu stranu vtipná, na druhou stranu jako k tomu zahloubání, jako ještě jsem se zatím nesetkal s pozemštěnem. Jo. No, kdo by byl fakt jako původně odsaď, jako. Jo, to v podstatě taky. To v podstatě to byla jeho první reakce, jo. Říkal, že prostě to je to, co je důkaz toho, že jsou tady byli mimozemštěni. A on řekl, no to jsme my. On říká, hele, je to jednoduchý. Kdyby nějaká mimozemská civilizace, nějaká mimozemská rasa nás chtěla zničit, tak tomu měla tisíce příležitostí. Jednoduše proto, že my do vesmíru vysíláme radiové signály, takže i naše civilizace, naše planeta Země nabízí naprosto originální podmínky, jakási diverzita. Jo? Hodně často se tady mluví, že mimozemí údajně jsou velmi jako zvědaví na naši biodiverzitu. Tato úvaha je jako velmi trefná a přesně tak někteří lidé, kteří nebo komunikátoři sdělují, nebo čeneleři sdělují, že takhle se na to nahlíží, že to je vlastně jako bioarchiv, že jsou tady i případy, kdy mimozemšťané údajně přišli právě proto, aby si nasamplovali nějaký DNA. Jasný. Takže to je, ale já dám taky svoje pozvánky teda, takže pokud chcete, můžete se přidat tady na Hero Hero, případně mě můžete podpořit nějakým dobrovolným příspěvkem. Mám tady sérii besed, jedna je 30.10. v Kolíně, pak 6.11. tam jsem s Jirkou Ledvinkou, potom tam mám 9.11. svůj celodenní seminář a už se můžete hlásit i na naši transformační dovolenou, kdy si utečeme pěkně ze zimy do teplíčka na Kanárský ostrově a tam se budeme besedovat a užívat, takže paráda.